Dobrý večer, nemám moc kvalitní světlo, to ničemu nebrání, ale zrovna přemýšlím nad tím, čím nám jsou jako sociální sítě. Je asi 12:30, teda 2:30 ráno, u vás v Čechách 1:30 a já scrolluji Instagramem. Co mi to dává? Pocit, že nejsem sama? Nebo pocit to, že jsem dostatečně dobrá, když mám spoustu lajků? To je taková blbost. Na jednu stranu je to super, protože s kamarádama, který jsou ze zahraničí, jsou na na druhé straně světa doslova, tak můžu vidět, co dělají. Můžu si s nima psát, jasně, to si s nima můžu psát i přes číslo, že? Ale i tak, když nejste v tom kontaktu, tak máte pocit, že jste si blíž. Hej, to jsou blbosti. Snažím se třeba na svůj Instagram občas hodit nějaký post o tom, že social media aren't real a že to je jenom o póze, o světlech, o tom, jak si to zeditují, protože osobně jsem si prošla tady s tím peklem, kdy slečny i chlapci koukají na instagramové fotky, videa a chtějí být jako oni. How to be that girl. Oh, bože, YouTube videa How to be that girl jsou taková sračka, jako je sice super, že to ty influencerky vydávají, ale někoho to může motivovat. To je pozitivní. Ale většinu lidí to demotivuje k tomu, že si lehnou do postele a říkají si, k čemu já jsem, proč já nejsem takovej. Nebo fotky, kde jsou lidi šťastní a mají tam ploché bříško, perfektní postavy. Stejně se ty holky nají potom a mají taky nafouklé bříško. A lidi to prostě nechcou dát na ten Instagram, protože chtějí být jenom dokonalí. A to je něco, co mě úplně štve. A na druhou stranu to mám taky. Já občas taky chci dát na Instagram tu nejlepší fotku. Aby jsem tam vypadala hezky, aby jsem tam zachytit ten moment, kdy jsi nejkrásnější. Ale právě jsem využila, co jsem se naučila na páteční hodině cinematografii a mělo by se mít vidět lépe. Nicméně je to strašný bullshit. Sama jsem se do toho teďka zapletla s tím YouTube videem. Sice je to blbost, prostě jedno moje video mělo asi 300 zhlédnutí a já jsem byla jako oh shit, to je hustý, jako ani nevíte, jakou jsem radost z toho měla, když jsem se podívala, jen tak vůbec jsem na tím nepřemýšlela, teď jsem čekala, kolik to má zhlédnutí, ono 284 a já. Teďka to dokonce stouplo až na 430 asi. A teď jsem vydala pokračování toho videa, jenomže s tím vůbec nejsem spokojená, protože mám pocit, že se ode mě očekávalo, že to bude ještě lepší. Já jsem to sama od sebe očekávala. A vlastně to video nemá moc smysl, protože to jsou jenom záběry, které jsem stihla natočit během toho výletu. A nějak jsem se to snažila seskupit do jednoho vlogu. A je to, no nejsem s tím spokojená prostě. Snažila jsem se experimentovat s CapCutem, což je nová aplikace, kde začnu, nebo chtěla jsem začít stříhat, asi najdu ještě něco. Adobe třeba, to používají moje spolužáci. A vlastně jsem se zasekla nad tím, že to dělám kvůli tomu, aby to mělo to zhlédnutí. Ale proč jsem to začala dělat? Protože jsem chtěla to zkusit začít dělat. Protože je to něco, co mě dělá radost a i když to nikdo nevidí, tak já to sestříhám sama pro sebe a jednou se pak na to budu moc koukat a s tím videem vůbec nejsem spokojená. Strašně mě to mrzí vůči sama sobě, že jsem to nedělala
od srdíčka, ale dělala jsem to z toho důvodu zhlédnutí. Tak doufám, že když jsem si to uvědomila, tak s tím přestanu a začnu to dělat z toho důvodu, z kterého jsem to začala dělat. A to je to, že mě to baví. To je přece to nejdůležitější. Dělat věci s láskou a dát do toho kousek vaší dušičky. Tak jo, já bych už měla jít spát, přestože asi ještě neusnu. Budu koukat do zdi, doufám, že ne do telefonu. A dám si tady masku na oči. To jsem si koupila. Mamka mi koupila. A tak. Tak jo. Mějte se, sluníčka. Mějte krásné sny. A plňte si hlavně ty své sny. Bye.